Další z tradičních akcí, která se v Hlinsku mezi svátky každoročně koná, je vánoční koncert v hlineckém kostele Narození Panny Marie. Uskutečnil se ve čtvrtek 26. prosince, tedy na druhý svátek vánoční neboli na Štěpána. V kostele od 15 hodin zazněly skladby barokních mistrů, ale i vánoční písně a koledy. Na vánočním koncertě účinkovali hlinecký žesťový soubor a také Břízův chrámový sbor. Pořadatelem koncertu byla římskokatolická farnost děkanství Hlinsko společně s jednotou Orel.